V motoareálu Chabařovice se pořád něco děje. Důkazem toho je i mezinárodní mistrovství republiky flat tracků, které se tady jelo minulý víkend. V rolích závodníků se představili nejen dospělí, ale také děti. Na těch flat tracích jezdí dospělí, zatím tady máme tři kategorie, kde jezdí dospělí. A dneska jsme tady měli klub mladých motorkářů, kde je věková hranice od 4 do 9 let a to je dětská hranice. Přestože flat track není český sport, těší se u nás stále větší oblibě. Je to sport, který jsem přišel z Ameriky. Jede se na vlastně všech motocyklech. V Americe se to jelo převážně na Harley, se začínalo. Pro všechny děti a jejich rodiče, které flat track zaujal, máme dobrou zprávu. Místní klub mladých motorkářů totiž stále přijímá nové členy. A tak naučit se jezdit není tak nereálné, jak by se na první pohled mohlo zdát. V klubu uvítají hlavně děti, které už umí jezdit na kole a držet rovnováhu. Není to ovšem podmínkou. Můžou přihlásit, máme tréninky každou středu a každý pátek a asi teď bude i v sobotu tréninky. Můžou se přihlásit, přihláška stojí 100 korun a potom řešíme, půjčíme motorky, helmy, přilby, půjčíme přilby, motorky a potom řešíme, co dál. Mladé motorkáře a sportovce podporuje i město Chabařovice. My podporujeme mládež dost vehementně. My jsme vytvořili takový systém normativního financování, to znamená každý žáček, který zaplatí členský příspěvek do toho svého klubu, tak dostane normativní příspěvek, to znamená nárokový. Ten klub za něj dostane příspěvek. To je jeden pilíř tohohle financování. Další způsob je ten, že ještě těm klubům sportovním, kde je zapojeno hodně dětí, to jsou asi tři, tak těm dáváme ještě paušální částku a potom ještě máme peníze na takzvaných malých projektech, kdy ty kluby si mohou zažádat o takové věci, které jsou třeba jednorázové, různé vybavení, jednorázové nebo oblečení a tak dále. U příležitosti závodu flat tracků v motoareálu Chabařovice probíhal i bohatý doprovodný program, který potěšil zejména technické nadšence. My jsme k tomu ještě přibrali veterány z Dubí, kteří nám sem přijeli s technikou, takže jsme udělali takovou army party, která bude dneska probíhat v pivnici 13. Motoareál Chabařovice nebude zahálet ani nadcházející víkend. Na 19. října je naplánovaná nedělní burza a 25. a 26. října se tady pojede autocross a motocross.